No. No, no. Na tak. Na, no, no. Na, na, tak. Na, na, no. Na. O čem myslíš, že si povíde? Na nás. Na, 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 na. Takový primitivové. Nic extra to nebude. Přál bych si jim rozumět. Vidět do těch jejich blbejch hlaviček. Kára! Má? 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 Já vidím sekačku. A kosí kytky. Těch mrtvou. Hromady! Jedna za druhou padají. To snad není ani pravda. Pochcípaj. Víš ty co? Mně se to přestává líbit. Je ten tak. Nic nevydrží. Pojď, třeba budou k něčemu dobrý aspoň po smrti. Hop, jsem v bráně, dobrý, jdu do útoku. No, počkej, počkej, počkej. Hop. Ah. To není možný. To je out. Jaký out? V fotbalu není out, pojď sem, pojď. No, jestli se trefit, viď? Pojď, pojď, pojď. Co? Já ti říkám, že... No tak co, no? Všechno se nedá. Rozdrtit to všechno. No! A co to s nima děláte? No! Hrajeme si! Standa, pojď! Lidi, tohle vidíte! Jooo! Tohle nemusíte, pojďte, pojďte, pojďte pryč! Takovýhle masakr tam zazdí padají kytky! Jooo! Tady primitivní květiny hrajou s šokky fotbal! Kde to nás je výpročí? Pojďte! Jdem někam, kde nám bude líp. Kde? Kde není násilí, kde se nevysáhají všichni těch barvy, kde vám nevohodávají podmínky a nevpomboktují vám to pomboktu. Hele! Najdi si svůj! Dej to sem! Oběž! No to ne, to teda ne. Oběž! Tady je král, smůla! Nazdá! Jo! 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 Nikdo nejde teďka, nikdo z vás, pojďte buď nová. Montino!
čo? Auto! Vybuknujem tady novou papu! Papu!